Srdečně vás zdravím, děti. Námětem je prvouka, téma zboží. Přeju nám všem dobrý den. Tak, odkrajeme papírky, které nás přivedly k tématu a už vidíte můj takový vzorový předpis, nadpis zboží. A vidíme tam první obchod papírnictví, druhý obchod drogérie, třetí obchod sportovní potřeby a u každého tři druhy zboží. Tady už vidíte doporučené podtrhávání, úpravu a grafiku. Takže pravítkem, pastelkami hezky podtrhneme názvy obchodů. No a tady už vidíte takovou moji motivaci nebo pokus, co s tím můžete dělat. Můžete to prostě jenom opsat, to je dobré, nebo opište tři druhy toho zboží, plus připište několik druhů zboží sami, to je lepší. A úplně nejlepší by bylo, kdybyste si vymysleli svůj obchod, do něj svoje zboží. Jenom zopakuju, máte zadané tři obchody, tři druhy zboží, čili vlastně 9 slov budete vymýšlet, ale vyzývám vás k tomu, abyste toho vlastně vymysleli víc. Třeba svůj obchod z 5 druhy zboží. Připomínám svoje obvyklé, děláte to pro sebe. Čili, jestliže do toho vložíte radost, uděláte toho dobrovolně hodně, tak se vám ta radost znásobí a ta dobrovolnost se vám vrátí. Děláte to pro svůj život a z nepatrného cvičeníčka na námět zboží se může stát velmi dobrý příspěvek do vašeho života. Takže zrovna když tenhle ten příspěvek natáčím, tak chudáci obchody mají zavřeno a ještě asi nějakou dobu mít budou ty speciální obchody. Takže přejme taky jim, ať se co nejdřív otevřou, my si přejme to, ať se co nejdříve zase setkáme a mějte se pěkně. Naschledanou.